Chceš je vidět? Jo, už? jo, ok. Počkej. Ok. Teď už je to jako docela špatný, jo, teďkon. To ještě není všechno. To ještě všechno, jo. Kámo, si děláš prdel, ne? OK. Nic. Tak pořád je to tam Zandy, brácho. G, kde má blud vlasy? G má hlavu. Čum na to. Vidíš takhle z toho profilu? Kámo. Tak to je To je konec, bráško, to ti ještě odrostlo. Ibrahimovič, legendární švédský útočník, který si zahrál třeba za Ajax, Juve, Barsu, Inter i AC Milan, PSG nebo dokonce i Manchester United. To ani nebyly všechny kluby. Hoši týpek hrál reálně všude. Hráč z mého týmu je teda zatím Araujo. Ten má 87 a to je docela dobrý rating, ne? Nebo co si o to myslíš? Jo, kamaráde, ten je dobrý, leda tak do nějakého quickselu, ježiš, to je úplně otřesné, 87 základu nemůžeš mě, to jsem pochopil a já během první hodiny hraní, kámo. Byl by za totálního trapáka s někým takovým nastoupit do zápasu. Samozřejmě míříme do Kebablandu, neboli do Turecka, kde se mimochodem často provádí transplantace vlasů, která mě by se taky hodila, protože moje kouty, hoši, to je konec. Florian Wirtz, co to je? Co to s ním udělali? Kamo, co se stalo s jeho hlavou? On vypadá tak dobře teďka. A oni z něj udělali tohle. Kamo, co to je? To snad i AI by zvládnula líp, ne? Ty vole. Vypadá jak koště, kámo, ten týpek, jak smeták, ty vole, na zahradu. Díky němu můžeme do posledního útoku. Mohamed Salah, Ihor, střela z dálky, gól! Gól, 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 gól! 4-3, hoši! Kamo, děláš si z mě srandu? Co to je za bota? Kamo, hoši, to ne, tohle nemůže být pravda. Já měl takovou práci zabít bota? No tak to si děláš. Ale rozhodčí, kámo, co kdybych ho sundal, hele. Ty vole, já ho seřežu, kámo, píská to blbě, měl tam na mě pískou penaltu. Tak teď dostane co pro to, kámo. Co tak blbě čumíš? O co ti jde, kámo, měl si pískou něco. Teď nečum blbě. Přesunujeme se na levého obránce. A tentokrát to udělám chytře. Zkusím si totiž vybavit jednoho spoluhráče Ronalda na této pozici z každého klubu, za který Cristiano kdy hrál. Nebo teda ne úplně z každého. Na Sporting a Al Nassr se můžeme vykašlat, hoši. Tam odtud asi ten levej back úplně máš ty? No, pojď. Nevím, zapomněl jsem to, kámo, musím se actually podívat. Počkej, dej mi minutku, zapomněl jsem, koho jsem chtěl tipnout. Začátečník toto. A? Renard, Team of the Year. Jsi mimo, Goncalo Inácio, UCL, bratře. Ten tě vymaže Portugalsko sobě. Kámo, co to bereš za Nýmandy, ty vole, do toho týmu? Počkej, jak tě rozsekají ti tvoji Nýmandi. Blbec.